Před 2 lety jsem zveřejnil článek o naší cestě k přirozenému porodu, kdy po různých peripetích a setkání s arrogantními lékaři, ale také s velmi empatickou lékařskou, se narodila Stázinka. Stázince jsou teď 2 roky a když se podíváte na její vlasy, tak mi asi nebudete věřit, že jsem v jejím věku, ale dokonce i v pozdějším věku, třeba v tanečních, měl podobně husté vlasy. Nakonec můžu to dokázat i fotografií. Stázinka má takto husté vlasy a protože jednou vyroste mladou slečnu, tak celé jistě nebude mít problémy takové s padáním vlasů, jako jsem měl já. Genetika hraje jenom 20%. Já jsem měl po svém otci určitou genetickou predispozici, protože otci vypadaly vlasy poměrně brzy, ale u mě k tomu přispěla životospráva, hodně cukru a stres, zejména na vysoké škole při studiu medicíny. Stázinka má výhodu v tom, že jí v podstatě všechno. Kromě toho, že jí dáváme i kvalitní hořkou čokoládu, jako pamlsek, tak ale jí i zeleninu. Například brokolici má velmi ráda a spoustu jiných druhů zeleniny, zeleninové polévky. Nevýhoda je v tom, že když jdeme někam na nějakou oslavu nebo na návštěvu, takže samozřejmě je ochotná jíst i méně zdravé potraviny, které nemůžeme úplně odepřít už vzhledem k tomu, abychom nevyvolali nějaký problém na návštěvě, ale spíše ho s mírou, jak říkáme. Takže i když k nám přijde někdo na návštěvu, tak předem upozorňujeme, že některé potraviny nebo slazené nápoje dávat nebudeme. Ale rozhodně ta výhoda si převažuje, když srovnám s mnoha jinými dětmi, právě v tom, že jí spoustu zdravých potravin a nejenom zeleninu, ale i ovoce a různé druhy masa. U malých dětí můžeme již považovat vývoj mikroflory za částečně ukončený, ale do 2-3 let se neustále tvaruje mikroflora, stejně tak imunita. Proto bychom měli těch prvních 1000 dní dítěte, jak často opakuji, věnovat největší pozornost. Jedním z důvodů, proč jsem natočil toto video nebo pokračování toho našeho článku před 2 lety, naše cesta k přirozenému porodu, je to, abyste se nespoléhali pouze na názor jednoho lékaře, ale svůj intuici anebo své informace si ověřili případně s 1 a 2 dalšími lékaři. Protože spousta lékařů se řídí nějakými konvenčními přístupy, které se naučili před x lety a z jiných důvodů vám předkládají pouze názor, který podle nich je ten správný nebo i nejpohodlnější. A často se stává, že kdybyste si neověřili informace jako my v našem případě, tak byste byli přesvědčeni příslušným odborníkem o tom, že to jeho řešení je nejlepší a sami byste vnitřně nebyli spokojeni s tím, co vám bylo doporučeno. Proto je dobré, abyste si informace zjišťovali a ověřovali. Existují různá doporučení pediatrů, zejména, aby se zaváděl lepek už od 4 měsíců, aby si dítě zvyklo na lepek, co jsem zjistil z různých studií, ale existují důkazy pro to, že takováto časná konzumace lepku je velmi nevhodná a může působit nevhodně na imunitní systém. Zejména pšenice není vhodná jak pro děti, tak pro dospělé a stejně tak i různé takzvané bezlepkové obiloviny jako kukuřice. Zejména ale ta pšenice je velmi škodlivá, takže tu nedoporučuji v žádném věku. Co se týká různých jiných potravin, budu na to mít samostatný článek a video, kde podrobněji rozeberu stravovací doporučení pro děti. Ten hlavní důvod, proč o tom teď mluvím, je, že existují různé předsudky. Jednak odhledně té pšenice, druhá věc jsou mléčné výrobky, kdy se doporučuje jíst až 3 porce denně mléčných výrobků dětí, což také není vhodné, protože laktóza, mléčný cukr, kasein a další
bílkoviny v mléčných produktech jsou spíše prozánětlivé pro děti, takže ty ideálně doporučuji z ovčího nebo kozího mléka, zejména ovčí jogurty dáváme i třeba naší stázince a děti to jí z hlediska mléčných výrobků nejčastěji, protože i když se podíváme na stravu dlouhověkých lidí, tak ovčí produkty jsou tam nejvíce konzumované, mají nejvíce prospěšných účinků. Co se týče sladkostí, víte, se doporučují různé cukry, přidané cukry a zejména ovocné džusy, které jsou velmi škodlivé, pokud se konzumují pravidelně. Doporučuji například hořkou čokoládu, kterou dáváme dětem, a to i 85%, to zná 85% kakaové sušiny v čokoládě. Argument, že obsahuje kofein, je celkem lehce vyvratitelný, protože kofeinu je v hořké čokoládě v té jedné kostičce, kterou sní třeba takové malé dítě ve dvou letech, tak minimální, že nemá žádný vliv. Mluvíme o 2-3 miligramech kofeinu a podle různých informací, které dodávají odborné společnosti, to množství kofeinu, které by mohlo ovlivnit zdraví dítěte, je třeba až o 30 mg, což by muselo to dítě sníst třeba polovinu 100-gramové čokolády. Z hlediska různých sladkostí, tedy samozřejmě, pokud mluvím o čokoládě, nemyslím tím mléčnou čokoládu, ale takovou tu hořkou čokoládu, která je rozhodně lepší než různé sladkosti. To velmi důležité, co chci zmínit, je, že prvních 1000 dnů života dítěte je zcela zásadní pro zbytek života a nejenom imunita, ale i střevní mikrobiom se vyvíjí nejvíce právě v tom útlém dětství a střevní mikrobiom se tvaruje do 2-3 let věku dítěte a proto je velmi důležité, co jí, jakým způsobem, jakou má životosprávu. Protože studie ukazují, že narušení střevního mikrobiomu a jeho vývoje, například antibiotiky, cukry, vede později k zvýšenému riziku třeba cukrovky a obezity v dospělosti. Proto prvních 1000 dnů věku dítěte je zcela zásadní a měli bychom se věnovat tomu, aby dítě mělo zdravou imunitu a zdravé střevo.